je zodpovědná, je dobrodružná, což si myslím, že je důležitý k tomu, aby se vůbec pustila do toho kandidovat. Je prostě pevná jako ve svých názorech. Je žijící, je přítomná, je ducha přítomná a chce žít. A je upřímná sama k sobě i ke svému okolí. Upřímná do míry, která je přijatelná pro to, co dělá, ale upřímná sama k sobě určitě. Ona vlastně, jako jsem nikdy nechtěla, aby to vypadalo, že jako nějak trpí v té funkci. Ona si ji vybrala, ona za ní šla a uspěla. Jako jo. Takže ona je na místě, kde si přála být a je v tom jako dobrá. Ale přece jenom určitá míra svobody pro člověka, který se svojí svobodomyslností jakoby do toho úřadu dostal. Jo? Je to její, jako kdyby to, jaká je, jí dostal do toho úřadu, ale zároveň nakonec musíte jako kdyby ustoupit ze své svobody, protože už nereprezentujete jenom sám sebe, ale celý stát a celou jako funkci toho prezidenta. Dobrý večer. Takže to jí asi chybělo to, z čeho byla utkaná, jako to, že může někde jít a dát si víno a sedět a poslouchat lidi. Takže není to o tom, že by trpěl na tom hradě, ale trpí jako člověk, že už nemůže být tak sama sebou jako doposud. Dobrý večer, Kateřino. Pěkná, kdo to je? Nikdo. Rozbité věci se dají zase dohromady. Takže ne všechno, co je rozbité na kousky. Je ztracené.